Hlášení o požáru na městském úřadě Ostrov přijel krátce po 10. hodině dopolední v úterý po velikonočních svátcích sbor dobrovolných hasičů. Do ostrovského zrekonstruovaného zámku se i hned vydala jednotka z Ostrova, Karlových Varů, strážníci městské policie a policie státní. Po příjezdu na místo naštěstí průzkum ukázal mylné sepnutí tísňového systému a všechny záchranné složky tak mohly hlášené místo bez nutnosti dalšího zásahu opustit.